Konečně, prosím, Jiří Krist. Omlouvám se. Jirka Krist, o něm jsem se tady také našla nějaké základní informace. Je to samozřejmě předseda Národní sítě místních akčních skupin, což vlastně propojuje tady ten svět stuže přímo s praxí nebo s těmi lokálními možnostmi řešení. A nebudu to citovat, ale vlastně zabývá se tím, jak mobilizovat vlastně ty iniciativy na místní úrovni už od roku nejméně 98, takže myslím, že je dostatečně známý a zkušený a určitě jeho zkušenosti z praxe teďka bychom mohli ocenit. Tak dávám slovo Jiřímu. Dobrý večer všem. Ano. Já jenom poznamenám pro všechny, že tady vypadáme dost opuštěně v sále, ale že na streamu a na Zoomu na každém je teďka stále ještě asi 12 a bylo tam přes prakticky 20 lidí na každém, takže to není tak, že si tady povídáme sami o sobě. Jo, je to zrada těch technologií. Jo. Je to výhoda těchto technologií, já mám zkušenost, že pak další stovky lidí si to zhledne ze záznamu. Já děkuju za pozvání, ještě jednou dobrý večer. Já jsem poslouchal ani nudal, takže to byly velmi příjemné 2 hodiny a teďkom zkusím reakci z úrovně tedy místních akčních skupin. Jenom pro dokumentaci, jak velký vliv nebo malý vliv, podle toho, jak se to bere, 180 místních akčních skupin zahrnujících území, kde žije 6 milionů obyvatel České republiky. Takže by se dalo říct něco přes 50% obyvatelstva. A se tady bavíme o energetice. Energetika ráda používá výraz potenciál. Hovoříme o potenciálu obnovitelných zdrojů. Když čítat plochy střech nebo hektary lesu a nebo výnos jednoho hektaru, řepky není úplně zkušenost, je, že klíčový potenciál jsou lidi, počet lidí ochotných pracovat na určitém tématu nebo provést určitou změnu, čili o úspěchu nebo neúspěchu nějaké energetické změny, říkejme klidně energetické revoluce v Česku, bude hovořit to, jak se nám bude říkat každého jednoho z 10,5 nebo 10,7 milionů obyvatel České republiky. Přesněji občanů České republiky, ono někdo říká, že to není totéž, ne každý obyvatel je a my zastupujeme toho občana vždy v trojí roli. Jednou je to naši členové obce a občané obcí, to je ta klasická role. Pak jsou to občané jako podnikatele, ať už strojaři, nábytkáři, zemědělci hodně často, nebo to můžou být občané v roli spolu. Takže ty tři pilíře, ten veřejnoprávní, podnikatelský a občanský, spojují místní akční skupiny a má tomu nějaké postupy, které dělili nebo převzali ze západní Evropy, vynálezci tady toho té metody LEADER, toho spojování různých zájmových skupin na venkově. Venkov se zde tedy definuje jako obce a města do 25 tisíc obyvatel, je to spíš ta evropská definice. V Česku bychom asi neřekli, že města jako Novíčí nebo podobně z 23 tisíc obyvatel jsou venkov, ale v Evropě to tak je. Takže to je velmi potenciálně schopná a akceschopná množina obyvatel občanů České republiky. Teďkom, co se těm občanům v energetice nabízí? No, dneska se jim toho nabízí víc než kdysi. Máme tady pojmy obnovitelné zdroje, lokální zdroje, regionální soběstačnost a hodně důležitý výraz komunitní energetika. My jsme se v tomhletom výrazu hodně našli. Snad to nemá ten soulad mezi tím, že my jsme komunitou nebo nástroj, který my teď používáme, se mu v českém překladu říká komunitou vedený místní rozvoj. Tam slyšíme to, že ta komunita by se měla na něčem domluvit, něco společně teda provádět. A komunitní energetika je právě takové využití potenciálu těch lidí v určité komunitě.
proto, aby se více osamostatnili nebo aby si zajistili větší bezpečnost nebo ekonomický výnos. To jsou asi ty hlavní směry nebo hlavní důvody, proč se do toho ta komunita pouští na svém území. Tím územím může být jeden bytový dům, může to být městská čtvrť, může to být obec, může to být i větší území. Já jsem z Opavska, z místní akční skupiny Opavsko. My máme 60 000 obyvatel v 52 obcích. A my se tady pokoušíme, a teď čekáme na pětě, máme 22. listopadu, máme ustanovující valnou hromadu, takové regionální energetické komunity, používáme zkrátku Enercom, energetická komunita, do které bychom rádi vlastně přilákali hodně těch místních subjektů, jak obyvatel obcí, u nás většinou majitelů rodinných domů, my máme na tom území téměř 20 000 rodinných domů, máme tady několik tisíc bytů v bytových domech, máme tady stovky nebo spíš tisíce podnikatelských subjektů a stovky zemědělských areálů, které často definujeme, že to jsou hektary střech a kilometry okapů. Takže my vůbec nepochybujeme, že Opavsko, pokud by se rozhodlo, a moderní technologie jsou k tomu k dispozici od výrobních přes akumulační a distribuční, tak by mohlo být energeticky samostatné v nějakém výhledu. Dneska na tom území asi 800 km čtverečních, kde žije tedy těch 60 000 obyvatel, vyrábíme tolik elektřiny, počítali jsme to pouze pro elektrickou energii, která stačí na 27% naší roční spotřeby. Takže z 27% je to území soběstačné. Zajímavé je, že největší podíl tady mají bioplynové stanice tím, že mají ten koeficient využití nejvyšší, až 98%, tenhle ten zdroj funguje. Na druhém konci spektra jsou samozřejmě fotovoltaické elektrárny, které fungují asi jenom 1/8 roku, čili 1000 hodin ročně, podle i ročního období. Ale když se to zprůměruje, velký podíl tam mají vodní elektrárny, tak my se pokládáme za takový průměrný region v České republice, nejsme ani extrémní hory, ani extrémní nížiny, ani nemáme velkou lesnatost, ani malou lesnatost, takže 27% bez nějakého většího úsilí. 4 bioplynové stanice, pár větrných elektráren, pár megawatt ve sluníčku. Kdybychom tohleto počítali přes teplo, tak jsme na tom ještě líp, protože venkovani nezapomněli na nějakou energetickou bezpečnost, a řada, možná skoro většina domácností má nějaký záložní tepelný zdroj postavený na dřevu. A to jsou známé věci z celostátních průzkumů. A stačí se těchto osvědčených technik a technologií držet a případně se k ním vrátit. Já, když jsem poslouchal předřečníky, tak jsem si tak nějak rovnal v hlavě, jak dlouho, hledal jsem si i čísla. V České republice máme celkovou energetickou spotřebu 1400 petajoulů, to je těžko představitelné číslo, ale představitelnější je, že to je na každého občana České republiky, když se přepočte doprava, průmysl, nevím co všechno, samozřejmě i ten občanský sektor, 42 megawatt hodin. A to už je jednotka, která je nám blížší, protože slyšíme, že megawatt hodina v zemním plynu stojí dneska už 70 euro, v elektřině na příští rok je odhad 120 euro za megawatt hodinu, takže v průměru můžeme říct, že na takového občana, pokud by měl platit plnou cenu, se to pohybuje v řádu vyšších desítek tisíc, spíš 100 000 korun za rok. To je o dost víc, než platí ten jeden občan za potraviny anebo za ošacení, takže energie se dostaly vlastně na první místo v žebříčku těch občanských potřeb. Z druhé strany, z takové strany, kterou měl rád Václav Havel, můžu říct, že kdo nemá vlastní zdroj energie, jedno jestli stát nebo domácnost, tak se rapidně snižuje jeho míra svobody. To si teď užíváme velmi, velmi v přímém přenosu, když mnohým občanům České republiky v podstatě chodí zprávy v podstatě s diktátem, buď nám zaplatíte zálohy 15 nebo 18 nebo taky 25 000 korun měsíčně, anebo vám vypneme plyn.
tak já si myslím, že tihleti lidé se cítí velmi nekomfortně a velmi nesvobodně, protože to není výsledek nějaké tržní dohody, ale je to prostě diktát toho dodavatele první nebo poslední instance, přesně nevím. A pokud masky mají být nástroje té občanské společnosti a mají této občanské společnosti pomáhat k větší ekonomické i občanské svobodě a tím i občanské svobodě, tak se nemůžou tomu energetickému tématu vyhnout a dělají to teda cestou, pravděpodobně půjdou cestou právě komunitní energetiky, aby ty domácnosti, aspoň některé a aspoň z části, byly energeticky a tím občansky svobodné. Co se týče zdrojů a financí, opravdu finančních zdrojů je dostatek, sluníčko, zaplať pánbůh, svítí, ještě se nestalo, že by nevyšlo, je to spolehlivý zdroj, pravděpodobně spolehlivější než Bohemia Energy. A co potřebujeme, tak jsou technologie a peníze na ty technologie a organizační strukturu, která by tyhle ty věci propojila a spustila. Tady si musím postěžovat, že český stát teda ke škodě věci příliš nepomáhá. Máme velké zpoždění v legislativě. To, že není legislativa pro komunitní energetiku, způsobuje, že hlavně veřejnoprávní subjekty mezi našimi členy se obávají vstoupit do těch procesů, protože oni jsou zvyklí postupovat podle zákona. A pokud není zákon, tak obce pravděpodobně hned tak se nezapojí do těch připravovaných energetických komunit. Takže zatím jsou to spíš jednotky průkopníků a jsme tady svědkem teda začarovaného kruhu slepice vejce. Když nejsou energetické komunity, nevzniká tlak na vládu, aby přijala příslušnou legislativu. Není legislativa, nebudou vznikat energetické komunity, především teda se zapojením obcí. Nedávno Václav Cílek se dopustil takové zajímavé diskuze, jestli by se nemělo říkat komunální energetika. Jak mám pana Václava Cílka rád, tak si myslím, že se dopustil v této věci omyl, protože komunální znamená, že by tady participovali pouze nebo zapojovali by se pouze obce. A to my nechceme, aby se zapojovali pouze obce, aby to byla energetika komunální. My opravdu chceme zapojení místních malých a středních firem, zapojení spolků, zapojení církví například, jo, které mají i kapitál, i prostory, ale z našich čísel vychází, že 70% toho výkonu na venkově musí realizovat občané. Venkov to je království rodinných domů a zahrad a soukromých pozemků. Tam toho městského nebo státního majetku a plochy je poměrně málo. Takže energetika budoucnosti na venkově podle mého soudu bude energetika občanská, kde bude rozhodovat občan a jeho zase ochota a vůle investovat třeba i vlastní prostředky. Určitě i nějaké dotační peníze budou výhodou, proč by zrovna občan neměl dotace využívat, když je využívají i velké, často i nadnárodní firmy s obraty značně většími, než je obrat té které rodiny. A tudíž si myslím, že třeba nová zelená úsporám je designovaná správně, 36 miliard nejsou malé peníze, ale chtělo by to prostě peněz víc, ale pán Bůh zaplať za to, co je a co pomůže nastartovat pravděpodobně do toho roku 2030 to tempo růstu výkonu obnovitelných zdrojů, které by nám umožnilo dostat se, říkejme klidně optimisticky, na 50% saturace té konečné spotřeby, primární spotřeby, která pravděpodobně příliš pod těch 1400 petajoulů nepůjde. Nám roste podlahová plocha bytu, respektive klesá počet lidí na jeden byt. Nevidím cestu, která by to snížila, přestože jsme se zavázali Evropské unii zhruba k 10% úspoře, ale zatím se nám to vůbec nedaří a ty úspory jsou také daleko méně sexy než investice do těch aktivních opatření, do výroby do výroby energie z obnovitelných zdrojů, takhle je to přesně řečeno. Finančně momentálně ten balík, který je na stole, je zhruba 350 nebo 360 miliard korun z toho 1 bilionového balíku operačních programů a těch recovery fondů, my jim říkáme nové zdroje. Takže to by na tu první
na to první období 8 až 10 let mohlo stačit, ale pak přijde náročné období mezi rokem 2030 a 2050, kdy jednak začnou dožívat zdroje z toho například solárního boomu a taky bioplynového boomu kolem toho roku 2008 a 2013, ty bude třeba nahradit a bude třeba nahrazovat zdroje fosilní, protože to bude období těsně před uzavřením posledních hnědouhelných dolů, někdy mezi lety 2030 a 2035. Já osobně nevěřím, že si ty uhelné doly dožijí toho roku 2038, jak mluví Evropská komise. A proč o tom tak naléhavě mluvím já, zástupce venkovanů? Protože venkov má, co se týče toho technického potenciálu, s ohledem na plochu, jak vítr, tak voda, tak hlavně slunce, jsou jejich výkony funkcí plochy. U nás v České republice zhruba dopadá něco kolem 1000-1200 kWh energie na čtvereční metr ročně a je prostě jenom otázkou, jakou plochou disponujete. Možná velkou výhodu mají severočeské doly nebo severočeská uhelná, který mají desítky kilometrů čtverečních starých dobývacích prostor a ti tam můžou instalovat ty fotovoltaiky opravdu po stovkách megawatt. U nás je to složitější a to je to, o čem jsme polemizovali s paní Hybáškovou. Ona možná nerozuměla přesně té mé otázce. Ano, my máme velký rozptyl v počtu programů. My opravdu máme desítky, započteno s národními stovky programů, ale velmi rádi do těch malých programů děláme velké projekty. Třeba cíl ČEZu jako Národní energetické společnosti je 6000 MW, na což bude v dotacích potřebovat 60 miliard korun. To je poměrně podstatná část toho modernizačního fondu. Podobné plány mají Veolia, Préčko a další. Jo, takže já bych raději viděl systém, občan nebude předkládat projekt, ale měl by být systém, kdy každý, kdo na střeše instaluje kilowatt, bude odměněn 10 000, velmi jednoduše nějakou poukázkou, a nebude muset zpracovávat složitou dotační žádost. A jednou, když jsme takhle seděli nad kalíškem vína, tak jsme s přáteli vymýšleli takový kuvajtský systém. Každé nově dítě bylo naším státem obdarováno asi 3 kW fotovoltaické elektrárny a 3 kWh akumulační kapacity v baterii a tím by vznikalo opravdové národní bohatství, protože za nějakých 20-30 let by takhle vznikla kasta občanů, kteří jsou opravdu energeticky a tím finančně velmi nezávislí. Povinnost by byla to aplikovat na vzdělání nebo na něco takového bouřlivého. Ale ta energetická základna republiky by tady zůstala. Ale zpátky těm vážným řešením, jako zdroje budou pravděpodobně velmi decentralizované a určitě to bude více palivový systém s velkým potenciálem biomasy. Zatím nikdo nevymyslel lepší akumulační systém. Postupně více a více s akumulací syntetických energetických plynů, jako je syntetický metan nebo metanol, což je teda kapalina, ale principiálně to hodně vodíku, málo uhlíku. A v tomhletom opravdu masky v té občanské rovině budou, nebo chtějí sehrávat, a já doufám, že budou sehrávat velkou roli. Nebude to o velkých desítkách miliard, ale tak, jak nám vlastně naše povaha a charakter té metody káže, bude to jakési mazivo, které pomůže rozjet ten systém a pak už to pojede po linii obcí, občanů a malých a středních firem samo, tak, aby jsme se dobrali někdy v rozmezí těch let 2040 a 2050 k bezuhlíkové České republice, která nebude politicky vydíratelná přitahováním kohoutků ani na plynovodu Jamal, ani na Nord Streamu 2, která se obejde bez nafty a benzínu v provozu v konceptu čisté mobility. Ta mobilita by měla být také ekonomicky udržitelná nebo sociálně udržitelná, tak, aby i my, občané venkova, jsme mohli participovat na
vybavenosti měst a naopak, aby občané měst mohli třeba rekreaci realizovat v těch venkovských regionech. A takhle dokola si umím představit, že bychom byli velmi šťastná, bohatá a svobodná země. Takže takový je koncept, který bych nakonec zarámoval. Pracujeme na tom, aby na každého jednoho obyvatele venkova byla někde kapacita obnovitelných zdrojů rovná 1 kW, čili 6 milionů obyvatel, 6 MW výkonu v tom, co tomu, kterému regionu nejvíc pasuje, jestli někde to bude vodní, někde větrná, pravděpodobně všude možně sluneční a plus nějaké doplňkové, ale k tomuhle tomu bychom se chtěli dohrabat do roku 2030, peníze na to jsou. A teď velmi intenzivně budujeme ty lidské zdroje vzděláváním a informováním a získáváním těch aktivních partnerů. Takže tolik náš koncept. Děkuji za pozornost. Děkuji, Jiří. Mně se to taky hrozně líbí. A jsem ráda, že u nás v Čechách jsou lidi, kteří takový ten proces tvorby vizí hodně ambiciozních a hledání jako praktických řešení, jak se to děje na Evropské unii, tak tenhle proces vlastně nastartovávají i tady v Čechách. To se mi hrozně líbí. Na druhou stranu někdy si říkám, jestli ten náš stát opravdu chce, abychom měli nezávislé občany, zcela svobodné, kteří tím pádem nebudou nějak manipulovatelní. Tak zaplať pán Bůh, nám ještě nikdo nezakazuje, aby jsme si koupili panel, baterku a když se vypnu od sítě, tak si můžu doma dělat, co chci. Jo. Tak já vím, že v Rakousku to funguje v některých obcích tak, že tam prostě ten energetický projekt je vlastně možnost, jak investovat své peníze tak, aby vlastně v době, kdy ty lidi už budou starý, se jim to vrátilo v podobě energie buď levné, nebo úplně zcela zdarma a je to forma, jak výhodně uložit peníze a zároveň potom z toho vlastně mít zelenou energii. Přesně tak, my teď realizujeme nějaké školení krajských koordinátorů té komunitní energetiky. Naši mentoři jsou z Belgie, respektive z evropské společnosti Rescue, která zhromadí. Teď se nám to zaseklo. Jirko, teď se nám to nějak seká. Nevím, jestli nás slyšíš, ale my tebe ne. Tak. Slyšíme se? Haló? Teď jsme se chvíli neslyšeli. Haló? Je tam nějaký výpadek. Jo, omlouvám se. Viděl jsem, že tady zčervenal. No. Ti Belgičani to mají jednoduché. O čtvrtinu levnější silová energie a 4% vlastně výnos z investice občana do toho komunitního společenství. Když se podívám, kolik mě vynáší penzijní fondy, tak mám 100 chutí vytáhnout ty peníze z penzíka a investovat jde do komunitní energie nebo energetiky, protože tam věřím, že se toho výnosu v důchodu dočkám. V těch penzijních fondech, ať mi prominou, ale nevěřím. Jo. Je to zajímavé, že pololajci hodnocují ty peníze líp než profesionálové, to teda pro ně není úplně dobrá vizitka, protože to, že půjdou energie nahoru, se přece vědělo roky. V podstatě od doby, kdy Němci nahlásili záměr vypojit jaderné elektrárny a asi tomu rozumíme, prostě po Fukušimě a s hustotou zalidnění Německa a ze zkušeností z první, druhé světové války, prostě má to mnoho konsekvencí a že na to prostě málo kdo reagoval, to je druhá věc. To, že desítky let se bavíme o možnosti, že Rusové zavřou plynové kohoutky a když to udělají, tak se tváří všichni překvapeně. Takže já si myslím, že opravdu jediná rezilientní strategie je mít tu možnost se postavit na vlastní nohy a jestli se to bude dělat většíma plynovýma zásobníkama, nebo přiznám se, že více a více chápu nutnost část energetické spotřeby sanovat jadernou energií ve střední Evropě, kdy nemáme moře a ty stabilní větry, nebo najdeme nějaký jiný technologický průlom, nevím, ale
To, že by stát, pokud chce být svobodný, měl být energeticky víceméně soběstačný, o tom jsem přesvědčen. A platí to ale i pro domácnost nebo pro obec. To neznamená, že ta soběstačná entita nemůže obchodovat jako svobodný účastník trhu v době, kdy má přebytky, tak nabízet přebytky a za ty stržené peníze v době, kdy mám potřebu, tak nakupovat, ale musí to být jako rovný s rovným. Nemůžu být vydíratelný tím, že vlastní zdroje nemám a jsem tím pádem nucen akceptovat tu cizí cenu. Tady já teda, jestli můžu reagovat, energetická soběstačnost je jako dobrý koncept k vyjednávání, nicméně stále se ukazuje, že energetické trhy dokážou výrazně zlevnit energii. Samozřejmě z hlediska bezpečnosti tam přichází nějaký riziko, ale vždycky jako musíme mít vybalancovaný způsoby. A já s váma souhlasím, že ano, je důležité, aby jsme měli kontrolu nad svými dodavateli a svou energií. Proto si myslím, že energetické úspory v bydlení jsou tím primárním řešením. Ale nevzdávejme se prostě té hrozné výhody volného trhu. Jako koukněme se na to trošku víc. Volný trh může za většinu bohatství vyspělého světa. Jo? Tady s vámi zase souhlasím já, ale musím být svobodný účastník toho trhu, vybavený všemi informacemi o tom trhu. Ano. Pak můžeme mluvit o trhu. Ano, jestli o symetrii informací, nikoliv o tom, jestli něco má být jako samostatný nebo nemá. Uh-huh. Zároveň prostě ty trhy nám dávají obrovskou míru té svobody, protože jen tak mimochodem většina krizových situací v blackoutu v sítích nebyla vyřešená nikdy lokálně, ale v mezinárodní spolupráci. Bez té by tady jako ty blackouty byly vlastně častější, minimálně v Evropě, i v Německu a i v Čechách a tam, kde mohly být. Jako tady to je filozofická diskuze, ale míra samostatnosti a soběstačnosti je vždycky funkce jakoby těch dalších nástrojů, který energetickou bezpečnost zajišťují. Prostě energetické úspory, obnovitelné zdroje, dobré vztahy se sousedy, dobré napojení na infrastrukturu nám zajišťují tu bezpečnost. Do té doby, než nás nějak výrazněji zklamou a pak se ti, kteří mají nainvestováno, nesmí divit, že pokud prostě zklamou zákazníka, tak ten zákazník se odkloní jinam. Já jsem takhle opustil plynárny a topím peletkami, tam mám pocit opravdového trhu, pokaždé v létě obešlu poptávkou 5 peletáren, mezi nimi je dokonalá konkurence, a já dosahuji optimální ceny. Ve chvíli, kdy ty peletárny skoupí jedna mega společnost, tak mám utrum a musím přejít na špalíky. Bude to méně pohodlné, ale budu mít dobrý pocit, že nepodléhám tlaku. Je to stejné, jako kdyby výrobce mrkve po mně chtěl 50 korun za svazek, tak rozkopu pár metrů anglického trávníku, ukážu tím směrem k té společnosti neslušné gesto, příští rok budu mrkvově soběstačný. Prostě nejsou na to asi zvyklí, my jsme ty trhy stále viděli, jak tam vznikají silnější a silnější korporace, fúzují a pak logicky na tom trhu se chovají s prominutím jako hovada. Nemůžu to říct jinak. Já jako zástupce občanské společnosti musím mít právo na občanský odpor, že si tu předraženou mrkev, která to není tím, že mrkev najednou potřebuje třikrát víc péče nebo třikrát víc hnojiv nebo něčeho, to je prostě zneužití monopolu,
kterého někdo dosáhl. Stejně tak elektřina, já jsem šťastný člověk, já jsem u společnosti, která obchoduje pouze se zelenou elektřinou, ta nezdražila, ty bioplynové stanice dodávají tu cenu, tu elektřinu za stále stejnou cenu, takže tady to můžu říct, Nano Energy zatím nezdražuje. A až zdraží, tak já mám ze střechy 5 MW ročně. A mně stačí 2,5 MW, takže 2,5 MW prodávám na Nano Energy a je to 50-50. Když mě oni zdraží tu dodávanou, tak já jim zdražím tu prodávanou a budeme zase každý na svým. Takže proto tak nadšeně vysvětluju lidem, nebuďte jenom konzumenti, buďte prosumeři. A budete na obou dvou stranách rovnice a nebudou s váma takhle mávat. Ale je to otázka zvyku, ti lidi za sebou mají, nebo celá naše společnost má nějakých, já nevím, tuším 70 let. Ve 20. letech bylo Česko zemí komunitní energetiky, vyráběli jsme to ve vodních mlýnech, v malých komunitních elektrárnách, organizovali to starostové a elektrifikační družstva. Takže dokonce nedávno v jedné diskuzi, tuším, že to byl zástup, já nejsem, to byli z ERU, ale říkali, že je strašně fajn si přečíst zákon z roku 1919, že on je v podstatě dokonalý. Že tam je úplně všecko. Samozřejmě zákonodárci by se museli prostě hambou propadnout, kdy obsali zákon z roku 1919. Takže já se bojím, že oni vymyslí nějakou prostě šílenost hodnou 21. století. Už tady o tom mluvila paní, nebo vy jste o tom hovořil, Josefe, a paní Hybašková taky, že prostě ty dnešní zákony jsou překomplikované, tím pádem fungují hůř, než by fungovat mohly, kdyby byly jednoduché a dalo se jima řídit i bez právní pomoci. Ta právní pomoc je zatraceně drahá. Jo, takže možná to směřuje k nějakému zjednodušení paradigmatu i v těch dálkových přenosech, i v té globalizaci, i v té monopolizaci trhu, zpátky prostě k tomu, co bude víc trh a méně ten svinčík, který tady v té energetice je. Tak z mýho pohledu je určitě dobře, když evropské peníze určené na energetiku podpoří taky občanskou společnost. A já musím na vládu Kubečku prozradit, že on tady hájí ty pozice jako těžký profesionál, ale v soukromém životě mám dojem, že je vlastníkem tepelného čerpadla, takže... Tak jsem na tom velmi podobně jako vy. Moje fotovoltaika mi dává 4 MW, Nano Energy je taky můj dodavatel a spotřebuju to v tepelném čerpadle. Ale zároveň je potřeba se na to kouknout trošku z větší dálky a nezříkat se výhod, které nám trh dává. A tím já vůbec nehájím jakoby velký korporace. Já myslím, že role státu je opravdu o tom, aby zabraňoval té asymetrii informací, která na trzích prostě vzniká. A je potřeba si říct, že ekonomie posledních 20 let neřeší nic jiného než neracionální rozhodování a asymetrii informací. Problém je, že u nás... primární ekonomická teorie má kořeny v 60. letech a skončila někde tak na začátku 90., kdy jsme si přečetli základní učebnice liberální ekonomie z chicagské školy. Tak, I sociální vědy se dost významně jakoby vyvíjejí a to, co se děje dnes, je velmi podobné právě té distribuované společnosti rozhodování na té nejnižší možné úrovni, zajišťování maxima, ale zároveň využívání té cenové konkurence, kterou nám globální trh jakoby umožňuje a zajišťuje. A vůbec to není pro... Já jako jsem velký a myslím si, že stejně jako vy, že víceméně lídrem energetické transformace v České republice budou muset být komunity a bude to muset jít od spoda v kombinaci víceméně s tlakem z Evropské unie, protože naše politická scéna žije v mind change nebo v nastavení přemýšlení, který není aktuální. Já k tomu ještě jenom něco chci říct. My jezdíme v létě na tábory, pořádáme tábory pod hlavičkou Fyzikálního ústavu Akademie věd a jezdí tam s námi
jmenuje se Martin Ledinský, je to vědec a zabývá se právě solární energie, výrobou fotovoltaikou. A on právě říkal, že píšou obrovský výzkumný projekt, který je celý o té decentralizaci. Takže tam jsou kromě těch fyziků, vědců, týmy sociologů a prostě společenskovědní týmy, který současně mapují ty možnosti, jak vlastně to zařídit, aby ty aktéři zkrátka na té místní úrovni nebo v těch obcích přijímali tato řešení, aby prostě k té decentralizaci mohlo dojít. Takže já teda mám dojem, že ten projekt tím nakonec nevyšel, ale je to směr, kterým se ubírá i velký evropský výzkum. Já ještě co k tomu chci říct, já jsem si myslela, že budou nějaké dotazy na Jirku jako jednoho z panelistů. Můj vlastně příspěvek k této debatě měl být v tom, že jsem chtěla říct něco o tom, že spolu s touhletou velkou technologickou proměnou by mělo dojít i k velké kulturní proměně, protože mám pocit, že v Čechách prostě nejsme národ, který by každý den dělal nějakou inovaci, každý z nás. To inovační myšlení není v našem vzdělávacím systému podporováno a myslím si, že je to velká výzva a vlastně měli bychom změnit tu kulturu té společnosti a k tomu, myslím, moc nedochází. Ale co se týče těch technických věcí, tak nejsem asi vhodný člověk, aby tady tu debatu dál rozvíjel, protože tomu prostě nerozumím. Když tak předávám slovo Jirkovi. Já si myslím, že já se vzdávám odpovídání jakýchkoliv dotazů, pokud jsou, tak jako víte, asi mail na mě nebo na další. Takže abychom čas už hodně pokročil, zvláště když ještě máme vlastně o hodinu víc v našich pocitech, takže já bych skoro navrhl, že bychom skončili. Během krátké doby bude záznam na webu Stuže a taky Centra pro otázky životního prostředí, až to video zpracujeme a budou tam ty prezentace, které tady byly, takže se tam i když tak podívejte a můžete psát a odpovídat později. Tak já prostě děkuju panelistům za opravdu skvělé příspěvky. Myslím, že každý z nich může být samostatným vlastně nějakým studijním materiálem, který bude sloužit určitě na tom webu mnohým zájemcům. A děkuji i účastníkům, těm, kteří tu s námi vydrželi až do konce a těm, co jsou možná ještě někde online. Kteří vydrželi ještě online, což je ještě obtížnější. Tak jo. Díky za pozvání a naschledanou. Naschledanou. No tak.